Čtvrteční živě z Paládia se chýlí ke konci. Pokud jste nás sledovali dobře, tak víte, že jsme vám vysílali rozhovor s Pavlem Vítkem. To je ten člověk, který možná měl přijít. Rozhovor určitě budeme dávat na naší facebookovou stránku. Sledujte nás i dál, protože jsou pro vás připravené trendy z Paládia. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím. Zítra nás sledujte zas od 16:30. Budeme se bavit o Vietnamu, o krásách Vietnamu v Čechách. Takže nezapomeňte a sledujte Retro, Rebel a Relax.